Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry SnowRunner, všechny milovníky těžkých nákladních aut, vůně nafty a benzínu u další epizody ze série SnowRunner a konkrétně jsme na mapě Yukon na druhém z čtyř rozšíření, které nás do SnowRunneru čekají. No a my teda budeme pokračovat v té zakázce návrat starých časů. Musím říct, že to je prostě pekelně těžký. Nebo těžký, no tak je to prostě rozsáhlá zakázka, možná tak bych to řekl. A je tam toho ježdění jako hrom. No a já si myslím, že už bychom to mohli dneska dokončit. Jedna věc je, že povezeme ty betonové desky, povezeme naftu a povezeme minimálně jeden ten srub. Tak, takže šup, tady jsme vlastně, momentálně se nacházíme tady v té části dole, kde se vyrábí ty sruby. My odsud převezeme pár věcí sem, to znamená, mám tady dřeva, tady vyrobíme sruby. Ty sruby bych chtěl takhle vrchem převést do chatové oblasti. No a jako poslední potom povezeme betonové desky, naftu a tady tyto srandy. Tak, pojďme na to. Hele, tady... tady se musí... Jeden... Jak se to tady vyloží? Nákladní kontejner. Počkej. Jo, jeden, druhý. Teď jsem se z toho trošku jsem se zmátl. Tak, takže vypneme motor. To bychom měli. Teďka vezmeme, tady mám takový docela jako velký teďka překladiště, jo, jak můžete vidět. Tady mě čeká nákladák, tady je nákladák, jo. Tam vzadu je potom taky nákladák, to není vidět, nebudem se tím zabývat, protože práce máme dost. No a jedem s medem, ty brďo, tak. Nechceš se mě vyklopit, dobrý. Tady s Azovem vezu prkna až někde z daleké části tady té mapy. Pač jsem je tady nikde dokola nenašel a to nevadí, tak jsem si s ním dal tu práci. To jsou vlastně nějaký prkna, já jsem někde rozebral nějaký ty baráky nebo něco takového, jo, takže to je z toho, to je recyklace, jo, to člověk úplně až, máš z toho radost, že jsi tak jako dobře recykloval prostě nějaký barák, nějakou dřevostavbu. Tak, pojďme na to, tady nás čeká, ani nevím, jestli těžký úsek, já si myslím, že ty těžký úkoly v rámci, teda ty úseky v rámci tady toho dovozu dřeva už jsem jakoby zvládl. No a my teda dneska tady s tímto projedeme kus té mapy, tady s tím Azovem, dovezeme ten srub, tam ho budeme ještě vykládat pomocí toho vysokozdvižného vozíku, pomocí toho Caterpillaru. No a vyzkoušíme Derry Longhorna, s kterým bych chtěl teda dovést ten zbytek toho nákladu potom na ten zlatý důl, což by měla být úplně konečná fáze toho dnešního úkolu. Nebo tak, dnešní epizody a konečná fáze tady té zakázky. A bude to jedna z těch asi mnoha velkých, jak už tak nějak trošku jako tuším a vím. Ale to nevadí, my si to prostě dáme pěkně, zahrajeme si to, užijem si to. Napište, jak to jde vám, protože si myslím, že to... Hele, jako možností se tady nabízí plno, jak to jet, s čím to jet, jo. To, jako to se zase mě líbí, že já už tady dneska vlastně vyzkouším třetí nákladák, co se týče té jízdy na ten zlatý důl. Jeli jsme tam s P16, s Pacifikem, jeli jsme tam s tím Kolobem a no a dneska to zkusíme s tím výkonnějším Derry Longhornem. No, tak jeď. Kolik máme? Hele, paliva tady máme dost, to jako je úplně na pohodu. To je tak to jediné, co mě nejméně znervozňuje. A to je množství toho paliva. Budem potřebovat tady toho, já tady mám ten překladač, co on, jak on se jmenuje, Hernice, teď si nespomenu, Bandita, jo. Tyjo, co tady dělá ten šutr tak blbě, no tak to snad není možný. Tak, pojďme na to, vyložíme, naložíme srub, jestli to dobře chápu, tak srub máme vést jenom jeden. Podle mě tam už ten druhý srub je. Tak, šup. Tak, brzda. Vykládka. Bezvadný. A teďka budeme vyrábět.
Takže nákladní kontejner. Takže mám tady dva. Jo. A jestli to dobře chápu, tak já tady mám dovést jenom jeden, jako, že jo? Protože... Dvakrát. Jeden tam mám, jestli to dobře chápu. Tady si nejsu s tím úplně jistý, jak to hra myslela. Tak, takže to bychom měli. Tak, s tím to vycouveme. No, nejsem couvej dost blbě, teda to přiznávám. Ale nedá se nic dělat, ho prostě... Když se kácí les, lítají třísky. Ten kontejner vypadá nádherně, doufám, že mě nikde cestou nespadne. Tak, vytočíme to tady, já si s ním popojedu, protože mám ještě nějaké plány tady s tím kamionem, já tady, nebo s tím nákladňákem, tak, abych byl přesný. Já tady budu muset ještě něco naložit, totiž... Teďka jsem se lekl, čeče, teď jsem se hodně lekl. Teď jsem se hodně lekl. Tak. Pomaličku, opatrně, na pohodu. Tak. Tak, tady to zastavíme, vypneme motor. No a pokračujeme v tom, co já tady mám započatý, nastartujeme Derry Longhorna. Pojď kamaráde. A budeme nakládat na Derryka, na Derryka Longhorna. 2, 4. Tady se mě to stejně nevejde, ty brďo. Mhm. Tak to budu muset provést úplně jinak. No, než jsem si myslel. Takže to tady udělám ještě malinko jinak, než jsem si myslel. Dobrý. Tak jo. Hold, prostě mně se nedostává tady místa na jednu naftu. Nedostává se mně tady místa na jednu naftu. Tak, pojď dopředu. Trošku tady budeme muset... zamanévrovat. Dobrý, dobrý, to dáme. Tak. Ale. Tak. Šups. Správa nákladu. Takže my potřebujeme donést betonové desky. Jedny... druhý betonový desky. Jo, a teďka potřebuju tu naftu. To je tady jedna a já potřebuju ještě jednu a tu teda prostě nejsem schopen tady s tímto odvést. To je škoda, to je škoda, to je škoda, ty brďo. No, tak já nevím, jak ju tam dostanu tu jednu naftu, asi ju tam budu muset jako dovést, ty brďo, separo nějakým autem asi, jak jinak jako, nevím jak jinak, ty brďo, nevím jak jinak. Hele, uděláme to, já už vím, jak to uděláme. Hele, uděláme to takhle. Tak, pojď, kamaráde, ty si teďka projedeš zase, Daníku. Tak, jedem. Dan, šup. Dotankujem, naberem na něho jednu tu naftu. Jo, to bude ono, tak to uděláme. Tak, takže dotankovat. Tady už nám to celkem mizí, ty brďo, z toho, to palivo, ale to je pochopitelný, tak. Šup. Tak, dopředu, kamaráde.
A dozadu. Šup, šup. Tak, nabereme jednu tu naftu a zavezeme ji k tomu Azovovi, protože já jsem měl samozřejmě v plánu to tam vést tou, tím Azovem. Tak, jedem. Šup, šup, šup. Takže toto jedem, naložíme na Ozovas a budem pokračovat dál tak přesně, jak jsem si to naplánoval. Tady ta jedna pozice to bylo trošku... Já jsem si totiž tady vzal auto s nízkým návěsem, takže jsem tam nemohl dát ten velký na těch 8 pozic. Tam bych se mě to potom samozřejmě vešlo ten... Ta nafta, nedá se nic dělat, tak o to hůř se ka mě pojede se, budu tam muset tajtrlikovat s tím Azovem. Ale ty, dívej, se to dám jako jo, na pohodičku, nějak by se z toho nestresoval. Tak dáme vybalit kargo, vyměnit auto, za tebe dáme aktivovat kotvu, a spustit jeřáb a jdem na to. Ale toto berem. Nahoru. Tak pojďme se podívat, teď na to dobře vidíme. Blbý je, že to tam zrovna, myslím, jak aktivujeme ten náklad, tak se nám to pravit jeřáb, tak se nám to tam špatně vyměnit auto za Azova. Tak, zabalit kargo, no to jsem si myslel. Ty, nedá se nic dělat, tak to prostě povezem takhle, já vím, že to není úplně tak, jak by si správní šoféři představovali. Vyměnit auto, ještě tady toho Dana trošku odklidíme, ať nám tady opravdu nezavazí. Tak, já si jim potom ve volných chvílích zase odjedu pryč, ale teďka pro potřeby tady té epizody samozřejmě. Tak, pojďme k... Počkej, kamaráde. Dopředu. Tak, to je ono. Tak, šups. Vypnout motor a my můžeme teda pokračovat tady s tímto, což bude Azov 64131 naší cestě. Tak, vezeme teda srub na chatovou oblast 2, ještě se podívám, že je to tam, kde si představuji. Tady se to podle mě nedá projet, takže to musím celý objet z vrchu, toto je chatová oblast číslo 2. Nějaký srub tam je, takže tam předpokládám, mám dovést další. Toto jenom doufám, že toto správně tomu rozumím. Doufám, že tomu to správně rozumím, tyjo. Kolik máme? 300? 307 litrů, hele, tankovat budeme nahoře na kopci, nebudem to teďka tady vytahovat z toho. Tady mám stejně tu cisterničku takovou jako dost z ruky, tam to budu muset dát být blíž k té cestě, protože pak se mě tam nechce proto zajíždět. Rožnem si světla, no a já teda se budu snažit nepředělávat ten čas, pokud to půjde. A zkusíme teda jet i v tu noc. A toto teda vypadá nádherně, musím říct. Toto se mi strašně líbí, tady ten náklad. Ten se jako obrovský povedl. Tady ty buňky stavební. Za mě jsou to stavební buňky, oni tomu sice říkají nějak jinak, ale za mě je to stavební buňka jak vyšitá. Tak co, tady takhle. Tak to takhle ne, takže tady, jo. Zaber. Ty bláho, tak tady je to hodně jako ostrý. Tak takhle. Jeď. Tak to už se vyškrabeš, tady to byla pěkná kaluž, takže... Teď si musíme dávat bacha, protože toto samozřejmě bude hodně
hodně náchylný na tu stabilitu, tak abych to někde nevyklopil. Dívej se, jak já dovezu tu naftu, tak potom už ten vozík nechám nahoře u Zlatýho dolu, na ten se už asi vykašlu. Těžko říct, no, asi jo. A dál pokračovat budu už jenom s tím Azovem. A fakt jako se budu modlit, abych to nikde nevysypal. Tady bych si to možná mohl dát lepší. A jedem. No a tady nás čeká zkouška do toho kopce, no. Tady jsem zvědavý, jak mu to půjde nebo ne. Jediný, kdo to tady za mě zatím vyjel, tak myslím si, že ten Kolob, teď nechci úplně plést se, a samozřejmě ten Twin Steer teda, jo. Já mám pocit, že ten Twin Steer je jako dobře. Ale, kamaráde, ty jsi to tam bouchl. Jak jsme na tom? Hele, v pohodě, úplně v pohodě, co se týče stavu auta. Pojďme se podívat, jak to bude vypadat tady z kabiny. Pěkně, mám tady hezký vojněný stromeček, takže navoněný to tady máš, hochu jak hrom. Ježíš Maria, tak já se tady dívám po stromečkách a už jedu do loja. No, to bude chtít asi jet jako spíš tady zvenku. No a už se mě to tady začíná komplikovat. Ale to je jenom tady ten začátek, jo, já si myslím, že to bude dobrý. A když to tady takhle vidím, tak do toho kopce pojede špatně, no. To už teďka cítím, že do kopce pojede úplně na prd. Nechci tady sejčkovat moc, ale už to tady začínám vidět, že... No, nedá se svítit. Prostě dali jsme se na bojnu, musíme bojovat. Jako nestahoval bych kalhoty, dokud není brod, ale uvidíme. To už uvidíme tady hnedka v tom začátku, že jo? Protože ten Pacifik, ten přestával jet už tady na začátku. Hele, dáme si to na, jako vyloženě na šneka teda. A radši pojedeme na šneka, opatrně, na jistotu. Já vidím, že tam to druhý kolo od spodu, že už jako prokluzuje. Ale dobrý, fajn, jako zatím jede. Pojďme se držet víc vpravo. Dobrý, zatím dobrý, kamaráde. Drž se víc vpravo, teď to začneme srovnávat. Tak jeď. Kolik je? 11,4 spotřeba. 263 máme v nádrži. A už nám to tady stojí. Tak. Jo, dobrý, tady jsme si jednou malinko pomohli, tak snad to teda pomůže, protože já si myslím, že tady už se ten kopec jako láme, jo, tady už. Jo, nejlepší, jak tady máš 40, ty blaho, tak seš ty normálně, kdo tady jede 100 do kopce, no tak ty blidě, oni nejsou normální tady v tom Yukonu. No, nevadí. Jinak, kdybyste si chtěli pořádně zalovit, znám tady na Yukonu parádní místa, kde prostě si střelíš bizona, karibu, kde tady na parádní místečka na Karibaji, na medvědy, grizzly, super, parádní úlovky tady mám, takže potom někdy, až bude mít odvožený, až nebude tolik práce, tak bychom si mohli jít zalovit. Tak, už jsme nahoře, nakonec to nebylo tak hrozný, čověče. Nakonec to nebylo tak hrozný. Já si myslím, že dotankujem, to jednoznačně, protože pak už dál cestou nebude kde. Tak, pojďme si tady najet k tomu. Tak, brzda, dotankovat. Tyjo, ten přívěs je úplně prázdnej. Tak, šups. Tak, šups. A jedem. No a teďka si budu muset dávat bacha, abych to někde nevysypal, tyjo. No, jsem zvědav.
Jsem zvědavý, tu svoji škodověnku mám tak rád. Tak pojď, kámo. Nejvíce bojím fakt, že tě jako převehnu, no. Tak uvidíme. Však jako... při nejhorším vezmeme nějaký jeřáb a přeskládáme to, ale... A jako vypadá to moc pěkně s tím, s tou buňkou. Fakt že nádherný, tyjo. Fakt že nádherný. No, hlavně teda bacha pak jako ať to někde nepřevrhnu. To musím jet opatrně, jelikož to je podle mě na to převrhnutí náchylný jak hrom. Možná teď, když o tom přemýšlím, dál budu pokračovat i s tím přívěsem. Nebudu ho tam asi nechávat. Protože já už ho tam, odtam potom nikdy nedostanu. Nevím, jestli se ty přívěsy dají nakládat na ty návěsy. Kdyby se dali přívěsy nakládat na návěsy, tak jako možná bych to ještě... Já ho tam nemám jak naložit de facto, teď o tom přemýšlím, že jo? To bych tam zase musel mít nějaký jeřáb, to tam taky nemám. Jo, jenom starosti. Počkej, toč to doprava. Jo, fajn. Jo, teď jsem se lekl. A tady to toč rovně, přímo rovně na ten... No a tam to bude vlastně voříšek týho před tím koncem, protože to je samý šutr, tam si budu muset asi kontrolovat tu cestu jak hrom, abych to tady, jo, protože tady už to začíná, tady už začínají ty šutry a to bude Saigon. Tady to bude žhavý, tady to bude jako tak jako na toto někde vysypat. Jednak to vysypat a jednak třeba ještě uvíznout tady s tím. Jo, rozumíš, jo, už to začíná. Tady doprava a teď bych chtěl tento kámen jako podpodvozek, přesně tak. Tady můžeme jet chvíli normálně. Tak, a tady už to začíná. Tak, toto bude hodně napínavý vážení. Toto bude hodně napínavý. No, tak už to začíná. Už to začíná. No, už jsme tam. Tak, už jsme tam, tyjo. Tak, jak jsem to říkal... To bude hodně napínavý. Tak, v klidu, žádný tyjo tady, žádný jandění. Já si to dám normálně na tady ten asi úplně pomalej převod, protože budu mít největší přehled o tom, co se tady děje. Tady se nikde nechytnu, tady nikde moc není žádný strom. Vždycky se mě tady vypne ten motor. Ale pozor. No, jak říkám, tady to bude hodně ostrý. Tak ono jako jeď obecně s tím přívěsem je hodně ostrý, nebo s tou tím stavebním, s tou stavební buňkou. Jak to tady někde vysypu, tyjo, tak se naštvu. Tak, já si myslím, že jednu část toho kameniva máme za sebou. Tak, tady toto by mohlo být... Tyjo, co to bylo? V klidu. Tady máme druhou část toho kamení. Takhle, musíme si najíždět nahoru. Opatrně, žádný velký... Dobře, máme další část za sebou.
Tak, jo, to, jako myslel jsem si, že to bude horší, popravdě. Vypadá to, teď jsem to zaklepal, jestli jste to neslyšeli, vypadá to, že jsme to dali docela na pohodu. Snad to tady už ty v té... Opatrně, opatrně. Radši jeď rovně. Jo, dobrý. Takže to máme za sebou. No a teď je teda, jak říkám, no otázka, co dál, jestli mám pokračovat s tím přívěsem nebo ne. Tak, tady jako v každém případě vyložíme tu naftu. Tak, to jsme přijeli sem a budeme pokračovat. Teď mě neříkej, že to tady je takhle sízný, tyjo. To se mě nechce ani věřit. 100% není. Takže dozadu, tady a takhle, jednoznačně. Tud má, tyjo, to je ještě kus cesty. To je ještě kus cesty. Takže co uděláme? Jedna z věcí, co bychom mohli udělat, tak je dotankovat. A ten kolob taky toho moc nemá, tyjo. Jo, on už ho nemá, protože jsem ho teďka dotankoval z toho... Počkej, tak teďka trošku... Hele, jo, dobrý. Já potřebuju to palivo v tom Azovu. Tady ten kolob, ten si ten kousek jako už pro palivo dojede. Jednoznačně. No a my pokračujeme dál, ale asi i s tím přívěsem, protože co by jsem tady s ním dělal? Fakt, on by mě tady zůstal. No a teď jsou zvědavě, kudy to tady vezmeme, no. Jako nevidím, jo, takže to je samo o sobě jako už hard. A hlavně to tady nikde nevisí. Tak, a teďka už nevím, kde jsou. Tady to ric do brku, to bude ostrý, to bude ostrý. To bude ostrý, vážení. Tak to tady cítím, že to tady vysypu, no. Tak, já si tady dám toto. Teď bych potřeboval pomaličku si tam najíždět, no. Jo, to je ono, takhle pomalu a jedem. Já jsem právě tam nechtěl moc do té zatáčky najet, teď už to můžeme klidně zrychlit, ale nechtěl jsem tam jet moc rychlo. Páč by se mě to určitě vysypalo. Tak, to máme jednu tady komplikáciu za sebou a valíme na další. Tak, jak to tady vypadá? To je celý ty brďo takový dobouchaný dos... Tyjo. Fíha. Takže znovu dáme ty brďo. Tyjo. Teď se podívám, kde jsou. Jako tady mě to úplně svádí, ty brďo, to si jed dolů. Nevím, jak to bude tady, jo. Nevím, jestli to opravdu chci, nebo ne. Ne, padej. Jo, chci to, tyjo. Tyjo, to si te mě teda... To nechci ani náhodou, tyjo. To si prostě na blbca v obědu. Tak, a už jsou tady v čudu. Tak, zpátky. Toč.
Tak opatrně to tady teda musím projet. Tady musím takhle opravdu stoupat nahoru. Ne? Tak, pojďme se tady chytnout. No tady není kde, tyjo. Tady není kde. Tady už bych se chtěl chytnout toho stromu, co je přede mnou. Hele, tady to jde takhle. Minimálně tady to jde takhle. Pojď. Tak, to bychom měli. Nejde tam toto chytnout, to nejde, ale toto tady jde chytnout, takže minimálně takhle. Jo. Uf, tak. Další část máme za sebou teda. Tak, další část máme za sebou, tady můžeme klidně malinko zrychlit. No a co máme teď před sebou, tyjo? Co máme teď před sebou? Pojďme mrknout do mapy. Tady musíme takhle sjet dolů. Hele, tady se to dá sjet až celý dolů. Já možná budu muset tady zariskovat, tyjo. Možná jo, čověče, protože to jedu tady na velkýho strašáka možná, jo. Hele, možná to tam fakt jako mám sjet dolů. Tak. Opatrně. Tak. Já tady, jestli tady chci jet dolů, tak si musím ale najet. Hele, tady bych mohl úplně na drsňáka nechat ten přívěs, protože jednou se sem budu vracet pro něco. Jo, tak to je vončo. Tak, to je vončo a tady teda teďka na drsňáka dolů. Buď to tady prostě vysypu, nebo to dám. Jakože to asi spíš vysypu, že? Vy si myslíte. Tak, uvidíme. Pojďme popatrně, fakt jako... Hrozně si tím zkrátím tu cestu, anebo to tady celý zmastím. Takže jsem zvědavý, co z toho vyjde. Tak, opatrně. Tak, točme. Ruku, furt, na brzda. Stůj, teďka stůj. Dobrý. Jedu tady normálně přes tu brzdu. Tak, jo, zatím dobrý, u mě dobrá. Jenom mrknu do mapy. Hele, dívej se, za chvíli jsou dole. Náhodou to jako uvidíme. Normálně to tady pojedu přes tu brzdu, ne? To bude nejistější, tyjo. To bude nejistější. Tak. To bude nejistější. Tak. Brzdi. Brzdi. Tak, už jsem kousek, tyjo. Tak. Jo,
Jasurole, nekecej. Tak to jsem teda teďka dobře dal, tyjo. To jsem dal dobře. Jestli to tady nakonec nevysypu, to by bylo nepříjemný. No tak hele, jsme dole, podle mě se máme vydat tady doleva, jasně, tady to budeme vykládat. Hele, dobrý. Dívej se, dobrý, a vidíš, že to šlo. Tady jsem teda teďka z toho nadšen, jak jsem z té situace, takzvaně, jak říkáme my, hokejisti vybruslil. No. Tak to by bylo, já jenom doufám, že opravdu stále, že prostě to je tak, jak jsem tomu porozuměl, to znamená, že máme dovést druhou buňku, že už tam jako jedna je. Jestli ne, no tak to mě potěš a budu muset ještě jednou teda obět s tím Azovem, což se mě nechce samozřejmě, protože tak pěkně mi to vyšlo. Uvidíme. Tak, pojďme na to. Budem tady vykládat. Hele, jeden už tam jakoby je, fakt, že za mě prostě to... Tak, šups, zastav, vypni motor, vybalit kargo a vyměnit auto za toho Caterpillara. Zapni rožní světla. No a teď jsi zvědavej, no. Tímto jsem samozřejmě moc nejezdil, takže stůj kamaráde, ty jsi to rozjel jako hrom. Tak, kdyby se dalo teďka s tím samozřejmě šibovat, to by bylo dobrý. Tak pojď, stůj. Tak, to by bylo ončo. Pojďme teda použít tady toto. Použít vysokozdvižák. Jo, a toto se dobře ovládá, čověče. Toto se dobře ovládá. Hele dobrý. Skoro dobrý. Jak to zvednu? Nahoru. Zvýšit. Jo, takhle. Takže to bychom měli. Tak, teďka teda vycouveme. Tak. A půjdem to tam jako nějak dávat. Tak. Zase si to nalajnujeme. To by mohlo tam sednout, ne? To tam sedne, tyjo, jak prdel na hrnec. Tak. Stůj. Tak, to je ončo. Takže to tam pěkně, to tam už vidím, že teda máme opravdu dva. Jo, dva tam máme, takže to bylo tak, jak jsem si myslel. Sruby tam jsou dva. A jediný, co ještě mě chybí pro dokončení tady té zakázky, tak jsou betonové desky. Dvě a jedna nafta. No a to máme naložený na tom Deli Longhornu. Tak, pojďme to vytahovat tím lanem. Tak to jste mě teda teďka dostali, kluci. Takovej pěkný auták, tak jsem ho měl rád, jo. A úplně si to tady u mě pokazil. Dojeď ještě, ať se můžem chytnout aspoň těho druhého sloupu, tyjo. Ne.
Tak to mě nekecej ani náhodou, tyjo. To mě nekecej, tyjo. Dobře. Tak, zaber, chvíli zase, ale nepojedeš, to nebudu ani, to nebudu tě ani trápit. Tak. A je to kousek, no, tady ta opravdu ta blbá pasáž je krátká, no, ale... Nevím, jak to, nerozjedeš to, nezabereš. Nedá se nic dělat, no, tak prostě využijeme. Počkej, tady mě to... Tak takhle, jo. Tak. Zaber, zaber, ať se můžu chytnout toho druhého sloupu. Tak, už to zase... No, dobrý. Ne. Tady nám to trošku podkluzuje na tom ledu, že? Takže... zaber, zaber, kamaráde, zaber. Zrcátko to trošku odneslo, stáčej, toč to. A už to zkus vyjet teďka, ne? Už to zkus vyjet. Kolik máme? 111 litrů, to je na pohodu, já už ti věřím. Takže mě nesklam, jo? Jo, to už vyjede. To už jsme za horizontem a musí mě překvapil, no. Tak mě napište, čím to jezdíte vy, já to teda samozřejmě zvládnu tím kolobem. Tím nejsilnějším kolobem na pohodu, myslím si, že i ten Twin Steer to vyjede, ten taky nemá problém. Ten Azov 64131 to vyjel, ale samozřejmě... Tak, my jsme i s tím Azovem... Jsem si musel pomáhat tím lanem, to je AT1, AT2. On měl jenom 4 pozice, ne, 3 pozice jenom vlastně, no. Tak, těžko říct. Napište, komentujte. Čím jste to jeli vy? Tak. Tak, šups. No a pokračujeme dál, tady už to bude pohoda, jazz. Tady už to bude pianko, jo, tady prostě myslím, že nemá nás moc co překvapit, maximálně. Myslím si, že nic. To jsem přehnal. Ani maximálně. Nic. To už tady pojedeme úplně na pohodu, ty brďo. Pohoda jazz. Už jsme to tady jeli 100krát, takže na 101. Bez problémů. No a jsme tady. Sláva nazdar výletu. Už se nám tady rysuje coming cold. Co to děláš, tyjo? Tak si děláš sarandu, tyjo. Já řeknu, že už jsme tady a ty mě tady začneš se namotávat na stromy, teda na kameny. Tyjo, tady fakt jako je to, co se týče těch šutrů, jako dobře jako nastražený. Člověk by řekl, ježišmarja, teď motor, tyjo. Zaber. No ale teď už jsme vážně tady, to snad jako už dojedeš, ne? Já vím, že to sice vypadá zezadu, jak kdyby chtěl ten přívěs ještě, nebo ten návěs vysypat, ale... Tak, klukům tady zasignalizujte, že už jsme zde a valíme. Tak, vysypem to, já jsem zvědavý, jestli tady teda bude probíhat nějaká animace pro dostavění, předpokládám, že ano. A měli bychom mít teda zakázku návrat starých časů dokončenu. Tak, pojď. Takže kolikrát jsem sem přijel? 1, 2, a jak řekl, tak 4?
vytahače, a už teďka si to neuvědomuju. Tak, šups, vypne motor. Vypnout toto, jeden, dva, jeden a máme toho. Super. Zavřít. Jako co se teď stalo? Já už tady mám přece kovový trámy dovezlý. Jo, teď se mám dovést jiné věci. To mě chci jako říct. Co se stalo? Návrat starých časů. Jako teď se mám vozit nějaký jiný věci. Šestkrát kovový trámy, osmkrát ty, osmkrát prkna, dvoje malý roury a šestkrát betonový panel, jo? Děláš srandu ze mě. Hele, ale ty dřeva jsou tady. Odsud budu vozit, hele, tam jsou jenom dřevěný prkna, a je škoda. No dobrá, tak to jste mě teďka trošku překvapili, kluci, nevadí, takže máme aspoň všem pokračovat v té příští epizodě. Vám všem děkuju za sledování, za lajky, za komenty, napište, jak to jezdíte vy. Doufám, že jsem to dobře pochopil, že mám pokračovat v obnově tady toho dolu, no a uvidíme se příště. Díky vám všem za sledování, za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau.